Čau lidi, vítám vás u dalšího videa a dneska budeme natáčet něco, na co nejste úplně zvyklí. Koupil jsem si, prosím vás, Lego Super Hero Villains nebo prostě padouši. Čekajte chvilinku. A prostě koupil jsem Lego a zkusíme to dohrát, jo. Uvidíme, když tak řeknu. A my se můžeme asi na to vrhnout. Ještě se tady pojmenuju. Majko. Yes. A jo, takže nová série začíná. Suspect was apprehended at a laboratory break-in. The lab belonged to an old colleague of yours, Mr. Luthor, Professor Ivo. Professor Ivo? I still fail to see what a break-in has to do with me. The good professor and you were mixed up with the Amazo project. The android capable of stealing powers from superheroes. If our suspect has acquired similar abilities, they have the potential to become a huge threat. Maybe if you cooperate and decide if they're a danger, we could see about knocking a couple of decades off your sentence. Very well. I've no interest in yet another superpowered loser in the world. Who designed your costume? This one doesn't say anything. Commissioner, someone stole my donuts and my uniform and... Oh wait, there they are. What? Donuts! Hello, Mercy. Better late than never. Let's get out of here. Oh. This is the point we escape. Come on, rookie. You're with Lex Luthor now, the greatest ever criminal mastermind. Are you sure about this? If nothing else, rookie will be excellent cannon fodder. Tak, lidi, a jsme tady. Jestli jsem to pochopil správně, tak jsme asi svobodili nějakého kamaráda, co bylo ve vazbě. Jo, takže jdeme teď na to. Tuhle postavu jsem si vytvořil já, kdyby se říkali jenom ve, v jakém filmu tohle bylo, nebo někam neznám, co to udělali s tím legem. To je moje postava, to jsem si vytvořil. Ty hajzle. Au. Tak. Jo, máte tady i animaci dodělávky, jak se toho týpka zabijete. Dobrý kojník. No, otevřeli jsme cestu nové. A tohle asi budem se pokládám se Such rude interruptions. Let's remind them who they're dealing with. Nějaký kanóny. Jo, oni mají štít. To nás jsem chtěl říct, že proč je nás nepočkou. Ukáž. Já přednutí postavy, to známe. Koukejte, tohle je třeba jedna z nich. Bum. Co? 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 To je něco nahoru. Hajzle dozad, jo? Já to koukám, že potřebujeme jinou. Kajník. A tohle asi předpokládám něčím. Lex Luthor only employs the best. Teď je to něčí, já se ještě jdu taky kajníky. No a se zdičíme. Tady kajník. Tak. A no, nevím, já. A no, nevím, Easy. This is no chance. Cože, s tím tam můžu zničit asi dvě věci. A něco z toho postavíme. Tak tady lítá jak splašený, musím tě podstavit, ať už tam mám s sebou. Kde je koník? Jo, to je s ním nahoru. Co s ním? Tady. Já mě se líbí, jak týpek nemůže ani chodit, že musí lítat. Vidíš? Oh. Ty vole, ty nezničíš zlato a stříbro, jo.
tady lidi. Setřínos. OK, takže... Jo, tady. Tady to bylo. Že koníky jsou hodně důležitý věci. Nebo lidi, já tomu říkám koníky, když tak mi napište, jak to mám, tak kdyby vás to nějak prostřebalo. Tomu říkám koníky. Já. No, tam zvyklý. Nám moc nepomohlo vulkan, když to takhle problikává. Já se přepnu na mojí postavu. Tak to ještě zničím. Koníky! Víte, kolik je z toho peněz, pane bože? Vole. Kolik peněz. Jo, a už jsme každopádně venku. Nevím, jakým... Jak to městě? Jakým se to odehrává? New York to asi nevypadá. This is no challenge for someone of my immense genius. Tu tarče, to jo, tak to bude asi tam stan. Okay. Jo, a teď... Je tam... Fuh, to je... Ty vole, fitko. Tak dáme chlapí. Mám tady koník. Ty vole, ještě vy tady budete oxidovat. Co to je? Au. Takhle bych dostat nechtěl. Tak dáme. Je. Yeah. Takovej hal. A ty jsou na naší straně, nebo? Pipe down, Grundy. With all the noise you're making, you could wake the dead. No, ale tyhle nejsou na naší straně. My former criminal colleagues. Počkej, já chci vidět tohleho, co dělá. You'd better be serious about getting us out of here, Lisa. Doslova Loki, kámo, hal. Skvělá for Grundy. I hate to break up the reunion, but shouldn't we be making tracks? Quite right, my dear. We'll need to activate the elevator to get where we're going. To bylo vtipný, kdyby to z toho vyjel ten velký. A ne, jak se jmenuje lidi, já jsem neviděl film tady toho. Lega jsou často podle nějakého filmu, ale tohle fakt jako neznám. Ty jsi naopak. Otoč se. Jsi blbá. Šišmarja. Hop. A modrý kojní, to samozřejmě nemůžu odlítnout. Tak. Je to asi s něčím. Ty vole, to nějaká Wolverine, ty vole, koukám. Tak, šupanec. Hop. To tady nevidím, ale a tady koník. 100 000. To nezbudí. No, si myslím, čau. Dal jsem si to teda na střední obtížnosti. Jsem legovku nehrál hodně dlouho. Dva tolik tady. A prostě lidi, sorry, ale já to prostě ničím. Je, to asi nebudu ničit. Tak, to mám asi něco od toho. Prostě pokládám. Fuj, tam se mi nechce. Fuj, ty oči. Mám asi baterku, jo. Já tam nechci. Tak. Když je to malý, jak tam mohla být? No, to je jedno. Prostě Lego hry, no. Krem. Tenhle to vlastně umí lítat. No, takže asi budou s náma, když to chodím na fér a přelít něco. Ne, tohle ne. Tak. To bude... Jo, to bylo i v Batmanovi, když jsem kdysi hrál. To zatím nech. Chápu, jo, to bude propojen. Haló. Dobrý.
Dělej. Tady jsme měli. Jo, a tohle, tak to tady pojem. OK. Samozřejmě můžete napsat, jestli v tom chcete, jestli chcete z toho další videa. A lidi, jsem moc rád, protože se mi zlepšují strašně moc statistiky, takže jsem vám moc vděčný. Hlavně jsem za to vděčný asi Vítěnovi, protože ty náhledovky mi hodně pomáhají v té sledovanosti. That did it. Let's go. Takže tak, no, takže vám děkujem, že nás takhle podporujete. Jdete na Vítěnovo kanál, vydává videa, takže to videa. Včera lidi nevyšlo video, protože jsme něco natáčeli a nahrál se nám zvuk a já už jsem, my už jsme rovno točili dvě díly, já už neměl fakt chuť. Vítěnovo díl jsme taky točili na dvakrát, takže... Tu sérii vám neřeknu, ale já už jsem ten den neměl chuť natáčet. Tak. Já přepnu na tohle. Jejda, tohle zase velký. Velký. What Grundy new friend doing? The lightning. The rookie just absorbed it. How is that possible? Acquiring superpowers. Yeah, man, yeah, it's tak, just like Professor Ivo's Amazo project. Let's see if we can put these new abilities to good use. Ty vole, co se mnou děje? Heat beam. Takže já jsem tam to zlatý moh. Ježišmarja. Even more security. Ale to můžu asi I don't like being kept in the dark like this. Ach, we're complaining, Cheetah. Once it's open, you'll see. Čenku mi a nahrap. Mám skoro 100 tisícka. O ne, to bobo. Takže to lidi napravte, šupněte tam dát odběr. Jo, tak to se tam nedostanu, to jsem hodně naivní, že legovky budou takové jednoduchý a hej kudy. Ty jsme, nechcete mi někdo pomoct třeba, ne? Hej. Já jdu. Tohle uměl i Batman. Když jsem hrál, když se já, co to je, ty vole. Nechci, vole. Nechal přepnout. No, to je fakt jak hrál. Ten to taky uměl. Jep. Ty vole. Vidíš takového velkýho. Hop, hop, hop. Whoop. Dam. Takže mi určitě napište, jestli chcete v této sérii pokračovat. A podle toho, jak budete chtít, tak... To budu natáčet klidně. Záleží fakt na vás, jak to chcete. Já nejsem takový ten YouTuber, že hele čus, budu natáčet tohle a nezajímá mě, že dneska. Ty vole, to je killing teďka. Ale čekajte, či něco tam musím. Smaž ho. Vole, už mě nech. Tak to ještě vezmu s tomu. Něco musím sestavit. Jo, já mám sem. Už mě nech. Tak, to budou zase nějaký hacky. Ne, je tohle. Ježišmarja. Ty vole, jsem nechtěl. Ano, to nebylo těžký.
stačilo jenom, já jsem se snažil jenom jeden předmět. A co pak si tady jeden? To není žádný bonusek. Moje postava, čus. Ježíme, takový si tam uvezla. Tady chcípneš. Tak. Vytojník. Okay. Splendid work. Well done, team. Okay, maybe now we'll get some answers. Stop right there, Luthor. Ah, Superman. I'm guessing a campfire is missing an overgrown Boy Scout. And Stryker's prison kitchen is missing one bald-headed pot washer. Hello. I'll chop the vegetables now. Good for you. Now get back in your cell. I think not, Superman. I believe you've met... Metallo? He's too unstable to be outside that cell. Unstable for you, perhaps. His kryptonite core doesn't bother me one bit. Freedom! Now to get off this rock. Mm-hmm. You're not going anywhere. You really think you can stop me? No, but we can. Oh. Huh? Booyah! Not so fast, bad guys. Back off! Green's my thing! Where's Batman? Said he had to take care of an emergency. Holly Quinn here, documenting another classic criminal caper! And now the star of this show, Mr. J! Where is it? We just stole some Neato stuff, previously procured by Wayne Tech. Mr. J and I love a good rabbit. Taken from all those suckers who are too honest to steal. No, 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 it's not here! It's not here! Aw, come on, Puddin'. Say something funny for a viewers. Oh, not now, Pumpkin. Can't you see I'm dizzy? Here, take this. Ooh, pretty. Whatever it is. Nowhere to run, Joker. Puddin', how about we get on the chopper? Relax! He'll never hit us from way up there! Two with one shot. Not bad. Say cheese, B-Man! Sounds like you're out of time, Bats! Gee, Mr. J, the Joker cop doesn't know. Lidi, vážně jsme viděli Supermana a Batmana celou DC, jako nejznámější DC. Aha, to bylo dobré. Well, yes. Got it. Let's go, bud. Bom. Good. Boom. Oh, okay. To bylo špatný. A jak jsem hlátě spolu? Mám dělat, lidi. Tři za čtyř. Ještě tu dvě.
Tak pojďte, všichni dělejte. Kde je ta čtvrtá, ty vole? No, pojď. No, hora už je čtyři. Nevěřím. Už to chápu. Jo, už to chápu. All this fuss over little old me. How touching. Zajímavý styl trampolíny. Fialový kojník. Oh no, on čoukra. Jo. Týpek, jako Joker to přežil, větě. Logic. Teď ustavíme Owen. Owen! Tady je pozdrav. Ne, kámo. To mě bude štvát. Oč, to je pitko. To bylo easy, já jsem se musel snažit, protože ono to jelo části samo. Tady to asi nezvládnu, to zvládne tady paní Harley Quinn, co to zvládá. Já bych chlapi byli tak zručný, že ženské. Tak a BOOM! Co tady míchají ty písmy, teda tlačítka. To měl dobrý shot. Maria. Tak to vidím, že ještě dokončíme tohle část a uvidíme. Tak pojďte. Jo, to jsou vlastně naši. Tak. Ano. Ty pojď. Dechni. Zvláze, tady to půjde. Tak mi pomožte. To je jedno. Tak. Pojďte už, Luk. Ne, už ne. Pojďte, ajte oči. A ta Harley Quinn jenom. Ahoj, jenom zkouká. Já tady z toho zase postavíme nějaký kanon, co chcete. A fakt, že jo? Ty vole. A zdar. Tak. To není případě, kam bys měl. Jo, Harley Quinn. Ty takhle. Oh, jau, kámo. Aha. To už nevlítla na ně. Můžu se zeptat. Rady ne, na čím mám být straně, ale tak... Tyhle, jdu zabít. Když se zase nevlítla. Yes. Co mám dělat, můžu se zeptat? Pak mám nic ne? Jo, oni už až odejdou, tak se můžu dva tohle tohle tím snažit. Já mám hra. Tam špatná strana. Tyve, ten, mě se líbí, jak ten Joker furt maká. Ne, počkej. Musím. Ty vole, to nechápu. Jo, takhle. Cože, on to bude takhle přetáčet a ta Harley Quinn.
Trubilion. Vidíte lidi, mám do skojníku, mám. Mám pravdu, mám pravdu. Vole, ale já jsem se samotný. Ale tak jdi, nemakám, všechno tady dělá Joker zatím. Jo? Jo? Začím pár věcíček. Teď mám kojníky. Tak. Bylo se mi nelíbí. Bohu! Ani, nic nedám. Bum. Kam mě šlo? A bum! Kámo, já se dělím, že se to nerozběh. Vám, že to není Big Ben, ty vole. Tím to nekončí. No, házej si tady skláčky, ty vole, že to chylo. Aha, aha, ok. A whoop! Co mám dělat? Oh shit. Ty vole. Dělej! Rychle. Co se stalo? Já jsem do toho házel koláče, se tam měl dobře. Mňam, mňam. Oh shit. Musím. Vat, kámo. Adam! Good thing they're too busy fighting those goofs. They don't got time to stop us, huh, Mr. J? Vile villains of villainy. Huh? Who are you? I am Ultraman, and these are my friends. The Justice Syndicate, Owlman, Superwoman, Grid, Johnny Quick, Power Ring, and Sea King. There's something really familiar about these guys. We're here to help. Tak jo, lidi, máme level completed a v příštím díle, jo, ještě tady kolik máme kojníků, ukáž, 225 tisíc a to nám naplnilo. No a zpět je, bohužel, to někdo našel. Žádné kostky, ano, žádné tyhle divné a level completed jeden. Opravdový zvuk. To můžu skipnout. Jo, a lidi. Příští. We come from up skip to the end. Joker's getting away. Your entire planet is in terrible danger due to a threat from our world. What threat? Us. Cheese and crackers! You're not gonna believe this. Hey! Wait for me! Mr. Jake! People of Earth One, we are the Justice Syndicate. We come from a parallel version of your...
A lidi, a na příští část se vrhneme zase příště. A já se s váma loučím a v příštím videu zase čau.